Zdravím všechny dalšího videa ze hry Red Dead Redemption 2. Konkrétně tady jsme ve story modu. A teda musím uznat, že ten story mod vypadá prostě daleko líp než ten online. Já jsem za poslední měsíce neviděl nic jiného než online. A to jsem fakt nezačal vůbec tu hlavní linku, tu jedu až teďka. A musím říct, že to asi budu litovat, že jsem to nezačal dřív. Takže tady máme mise, buď pro pana Pearsona, anebo pro Billa Williamsona. Tak zkusíme udělat tu misi pro Billa Williamsona a uvidíme, co se z toho vyvrbí. A myslím si, že vím, o čem ta mise bude. Jestli to bude ten lov srnky. Ale necháme se překvapit, uvidíme. Já jsem totiž kdysi hrál kousek z toho story modu na PlayStation. Boys, because I thought you liked action. Couple of days on the lam, and you lot have all turned yellow. Apart from you, of course. Shut up, Micah. I ain't never seen so many long faces. I guess folks miss them. I fell, but when I fall, I don't want no fuss. When you fall, there'll be a party. A party? Probably. Uh-huh. Funny, huh? Sure. I don't feel like being laughed at by the likes of you two. Stop it! Now! You fools punching each other when Como Driscoll's needing punching hard. You want to sit around waiting for him to come find us? All of you, we got work to do. Come on. Are you sure about this, Dutch? Yes. Folks been through a lot recently. We hardly back on our feet yet. And the last thing we need is to get bushwhacked by Como Driscoll. Let's go. I know you hate him, Dutch. He's here for us. I doubt that. No, you're just doubting me. I would never doubt you, Dutch. You always said revenge is a luxury we can't afford. This is the right call, Arthur. Take this. And this is about more than revenge for business long ago. They were talking about trains and detonators. Takže tady klapci. Majka ještě tam s nějakým se dohadovali. No ale si dali přes držku, potom tam přišel Dač. Říká, že ou, Driscollové, něco chystají. Že tam mají o vlaky a detonátory. Tak uvidíme. Mr. Matthews, Mr. Smith, Mr. Pearson. Would you please look after the place? There are O'Driscolls about. Yeah! Tak zase bude sranda. Southwest, right, Arthur? Yeah. He said follow the main trail southwest. They're camped near some lake. Okay, let's go find these pastors before they find us and rob this core of their planet. A hnedka první věc, co udělám, až budu mít volný svět, tak půjdu chytit bílýho Araba, krotit bílýho koně. Nejlepší kuň ve hře. A ukážeme si, jak na to a kde je. Must be this way. You good, Dutch? Of course. Listen, I know you don't think much of my ideas recently, but this is the right move. Okay. You know I got your back. I learned a long time ago that you hit Como Driscoll. Wait for him, and people you love will die. This feud between you and him needs to be put to rest, one way or another. It will be. Some things I can forgive, others I can forget. What he did to Hannibal, I can't do neither. You killed his brother, Dutch. Yes, I did. And I hope the bastards will be reunited soon enough. That's how this'll end. Teďka se tady baví Dutch s Arturem o tom, že by měli zakopat válečnou sekeru s Driscollama, protože se furt přetáhujou, ať už o území nebo o bohatství. Ale Dutch říká, že Annabelle, bude nejspíš o žena, nevím, tak nějak ublížili
A že to nemůže nechat být, že jsou věci, které může nechat být a věci, které nemůže nechat být. A tohle teda, že rozhodně nechat být nemůže. Ale Arthur mu říká jako, co se divíš, když si zabil Driscollova bratra. Takže on je to takový vzájemný. Mr. Williamson, Mr. Bell. You two take up a hidden position just outside the camp. Mr. Summers, Mr. Escuela, you two hold position here. Let's go. Nedá se říct, že ani jeden by tady byl bez viny. Každej tady z nich ví, co provedl. A je nějaký grázl. Tak to pak tam máme. There they are. That's definitely them. Home? I think so. Yeah, that's him. Who's he talking to? He don't seem very happy. No. They leaving? Seem to be. Should we go get him? No. Cone can wait. Best to get some of them out of there. And much less fun to rob him and his score if he never finds out about it. All right, let's go pay our old friends a visit. Jo, takže teďka je tam aj ten hlavní záporák, ten Colm O'Driscoll, ale Dačovi se nelíbí, že bychom ho sejmuli. A říká, že mnohem větší sranda bude, když je obereme a on to bude sledovat. Pick them off from up there. Sure thing. Takže vybrat nějakou zbraň. Good. Come on, let's go. We'll circle around the far side and go down that way, same as Mike and Bill. Like you said, revenge is a luxury we can't afford. Yeah, just wasn't sure you agreed with me. Arthur. Arthur, have you completely lost faith in me? Our needs right now are supplies, equipment, and a way out of here. Everything else, including Colm, can wait. Okay. There's enough of those bastards down there to deal with as it is. Now, come on. Tak jo, teďka se k němu musíme pomalu přiblížit. A pak je hezky ze zálohy sejmeme. Když to budou nejméně čekat. Jo jo, aspoň bude sranda. Můžu jít rychlejc. No vypadá, že ne, bohužel. Oh, watch out. This bit steep. Už bych radši vybral tu zbraň, ale jsme když tak připravení. A to je luxus, nějak tady vidíte aj padat ty vločky dolů. To prostě na to žádná hra nemá. To ať se na mě nezlobí žádný vývojář, ale na to prostě žádná hra zatím nemá. Hush.
follow me. Let's head for that building in front. A i tohle prostě. Když zasypete z těch větví ten sníh napadlej. A dokonce to aj chodí rychleji, když jdu sem. No jo, jde stejně. Jde zhruba stejně, takže to ne, to ne. To nemá vliv. Ale je to mega pěkný, je to hezčí než na konzoli. Je to moc, moc pěkný. So, what are we doing, Dutch? I can take this if you want. Just make the call. You want to take the lead? Go. So we got everything we need. We don't have time to debate this. Timetable, you and for the dynamite detonator. We are ready to roll. How soon? Bereme si vedení. Okay, I'll go first. Vylez, šmejde. Ty vole, dost. Oh, ta byla pěkná. Tak ta sedla, to je nádhera. A takovouhle kameru prostě nemáte v online. O tom si tam můžeme nechat jenom zdát. A zase rozstřelená hlava. To je nádhera. To je krása. No, tady si přijdem na hezký věci. Hlavně mi to dá celkem dost času, než to vyberu. A teď naberu ty brďo věciček. A to chvíli počká. Za moment je postřílím všecky. Tak jo, kde jsou ti šmejdi? Nádhera. To se hraje samo tohle to prostě. Nabereme hezký F-kem a teď levým executnete. A je klid?
Mají vystaráno, šmejdi. Pěkně jsme se tady o ně postarali. Tak prvně vyberem. Já chci mít hodně zásob. A pak... Pak uděláme to, co nám tady píše quest. Akorát by je mohl vybírat rychleji teda. A se musím pojádat, jestli to nejde nějak odstranit, tady ta vybírací animace. Protože jako, jo, patří to k týře. Je to super, vypadá to dobře, ale když už, když to máte 50krát, tady za jednu misi, nebo za jeden zátah prostě, tak je to takový celkem otravný. A vybírat se hodí, že jo, protože z toho získáváte všechno, munici, prachy, i a ty tonika, které vám zvyšují statistiky. Takže to se prostě vyplatí brát. Tak jo, už toho nezbývá moc naštěstí, takže v pohodě. No jo, Majkaovi nebudem brát koně, za to teď kašlu. Takže teďka máme najít všecko, co tady nechali a co se dá použít k odpálení něčeho, baráku, vlaku, prostě cokoliv. Tak jo, jdem to hezky prohledat. Jestli tady něco nezbylo. Já už asi vím kam jít, ale prvně se pojám tady okolo. To můžu pobrat. No tady je nějaká bedna ještě. Tak to si určitě vezmem. No a že tam bylo dost věciček. Tak to je nějaký bourbon a cigáro. A jo, ještě tady je health cure. No paráda, ale víc už to nemůžu, takže tady je. To, co hledáme. No tady máme asi vrchního pyromana Billa. Takže si čuchne k dynamitu a pozná, jestli je v pohodě. Takže jdem dál. Starving down and outs. They can pummel us hard as they like. The
Tak já to zase nechám hezky pronásledovat dače toho koně. To teďka ani nemám ruce na klávesnici a na myši, teďka prostě jenom, jo, ono to tak vypadá trošku aj, ale stačí jenom, když si hodíte, co to je, makro na shift, ale vypadá to teda, že to moc nefunguje, možná kdybych dal cinematic kameru, tak by to šlo. You know, he'll come after us. Oh, of course he will. Just like. Nebo stačí prostě, že dáte cinematic kameru a jde to samo, nemusíte nic držet. Make sure we always know where they are before they know where we are. We allowed ourselves to get a step behind and blast. Máte to úplně bez práce. All right. Dig in, fellas. Let's make some ground. A pak teďka vůbec nedržím klávesnicu, myš, nic a jde to krásně samo. Takže stačí vždycky podržet Včko, když je taková nějaká sekvence, že máte jenom někam přejet. A je to. Teďka mám chytnout borce tady ale. Takže bude trošku srandy. Jedem si pro něho, proč mi jde. No, ono to jde celkem blbě tady v tom sněhu, ale za chvilku ho máme. A svážeme hezky. Toto je známý postup i z onlineu. Já bych řekl, že už mám celkem dost dobrý základ z toho onlineu. Teď se akorát doučím nějaký ty drobnosti. Sice je nobody, ale měl u sebe $2,5. Ne, pětkrát tolik, co mají borci v onlineu u sebe. To je celkem masakr. Ako na sráče je to dost dobrá výplata. Hej, dneska máš špatný den, Kira, nedatý. Někam mě to bereš, někam, kde se ti to nebude líbit. A co se mnou uděláš? Něco, co se ti nebude líbit. To je dobrý rozhovor, když mluví Artur. Ty člověka i zasměje. Akorát musíme teďka sundat sprint a musíme jít pomalej s tím koněm, aby si dobral por na energii. Nechce moc jet. Vyplejtoval jsem mu všechnu staminu. A už máme dobrá, no? Takže můžu zase valit s koněm na sprintu.
No, to není jak ten kůň online, tady to drainuje sakra rychle tu staminu, pak budu muset hnedka sehnat lepšího koně a taky to sedlo dobrý nějaký. Introduce you to the boys. Don't hurt me, please. Oh, don't worry. They're real nice. You found a little shit, did you? Yep. I got him. Very good. Welcome to your new home. Hope you're real happy here. You want me to make him talk? Oh no, now all we'll get is lies. Uncle, Mr. Williamson, tie this maggot up someplace safe. We get him hungry first. I got a saying, my friend. We shoot fellas as need shooting, save fellas as need saving, and feed them as need feeding. We are gonna find out what you need. I can't believe it! An O'Driscoll in my camp! I ain't an O'Driscoll, mister! I hate that fella! Oh, whatever you say, son. Well done, Arthur. I'm just sorry we missed out on Colm. Oh, there's time enough for that. Now, I gotta figure out if we can hit that train. Okay. Tak jo, paráda, a máme splněnou další misi. Ano, overwritenem. Tak, paráda. Co jsem tady zase neudělal, že mě to píše jenom bronzovou medaili. Jo, já jsem se trošku zdržel s Kýranem. Na jeden detail zabít 3 debily. A splnit za 15 minut 30 sekund a dřív. Ano, to jsou maličkosti a malichernosti, to je v pohodě. Tak jo, vám děkuji za sledování. To bude konec naší další epizody z druhé mise. To vlastně už možná je třetí. Děkuji vám za sledování a za vaši podporu, mějte se krásně a čau.